Přátelé, nestihli jste objednat nic od Apple a pod vaším stromečkem je smutno? Máme pro vás tip. Předplaťte si nás, náš pořad na 12 měsíců je teď výborná akce. Link dole pod videem. Dostanete krásný designový voucher a nejenom, že získáte přístup na nás, na Tech Guys, ale samozřejmě na všechny ostatní pořady v rámci té rodiny Talk TV. Takže kupujte, link najdete v popisku. Ty vůbec nejseš Horst Fuchs, ty vole, musíš to rozdělat. Jsi Horst Fuchs, ty vole, počkej, jako, okej. Dobrý den, dámy a pánové, my vás vítáme u dalšího pořadu Tech Guys. Z Namíbie ještě jednou zdraví Honza Březina, ahoj. Ahoj všem, Ondra Bačina. Kicom, čau. Čau, pozdravím kluky, zdravím diváky. Dneska tady máme téma, které je aspoň pro mě strašně zajímavé a já bych ho uvedl takovou jako zvláštní zkušeností. My jsme teď při předposlední cestě měli půjčený z autopůjčovny hybrid. Konkrétně to bylo od Mitsubishi a ta věc mě jako přiváděla k šílenství, protože měla takovou jako maličkatou baterčičku, z který teoreticky uměla točit kolama, ale asi tak na vzdálenost 2 kilometrů, ale zároveň měla spalovací motor, kterým většinu času dobíjela tu malou baterčičku, aby občas mohla vykazovat, že z té baterky jakoby jede. A to dokonce díky dělala... tomu měla obrovskou spotřebu, že určitě. A mělo to jako, ano, mělo to blbou spotřebu, dokonce ten spalovací motor běžel, i když jsme stáli na místě, aby dobil tu baterku, což je jako úplně super hyper. A kromě toho, že to jako ekonomicky nevycházelo, tak neustále to tam na tom displeji kreslilo, kudy teče ta elektřina a furt se to přepínalo tam a zpátky a ta věc jako skoro nešla vypnout. A já jsem si říkal, takhle jsme si tu budoucnost úplně jako nepředstavovali. Když tohle vidím, tak jako bych si z fleku koupil elektroauto, protože tam aspoň jako vidím tu jako fyzikální logiku té věci, kde tady evidentně jediná logika bylo, aby se to mohlo tvářit jako, že je to hybridní, ale jako prakticky to fakt jako nefungovalo ani jako zamák logicky. No a protože to byl Japonec, tak jsem si říkal, dobře, jak to dělají ostatní Japonci. A pořád je tady taková jako silná japonská klika těch automobilek, který si myslí, že ta budoucnost není elektro, ale vodí. A tak jsme si řekli, že tady s hejtrem nejpovolanějším, s tesláčkem, bychom tohle téma rozebrali a zkusili bychom se podívat na to, jestli a v jaký podobě nás vodík jako pohonné médium budoucnosti čeká. Tak jak to máš, tesláčku? Řekni úvodní 3/4 hodinku a my se pak jako rychle doptáme, skicové. Hele, v podstatě si udělal úplně hrozně hezký jakoby úvod, jakoby oslý můstek na ten vodík, protože za prvý teda ty hybridy, ty si řekni nějakou svoji zkušenost, která je ale jako velmi reálná z toho pohledu, že tohle je přesně realita jako hybridů, který naprosto nedávají smysl. A naštěstí teda to těm automobilkám dochází, bohužel ne teda třeba americkým vládě, která udělala dotace na hybridy v podstatě stejný jako na elektro, což je ale jakoby zase třeba na nějaký jiný díl se pobavit o hybridech, ale každopádně je to proto, že si udělal dobrý ten oslý můstek, že v podstatě vodíkový auto je taky takový hybrid a na konci co z toho pochopíte, jo. Každopádně já jsem si tady připravil vlastně nějaký takovej trošku jakoby v podstatě workflow toho vodíku, kde se pokusím vlastně vysvětlit, v čem je ten problém, proč tady pořád ještě není, jo? Protože spousta firem to... Já jsem měl pocit, že nějaký MHDčko už na vodík v Praze jezdí? Nebo to byl jenom můj pocit z nějaký tiskový zprávy? To já jsem není... měl pocit, že testujou nějaký jako vodíkový autobusy nebo něco takového. Ale to myslím, že nebylo v Praze, ale mám takový dojem, že to byla Olomouc nebo Ostrava, někde na Moravě to bylo. A mimochodem... A mimochodem z toho jako odešli, jo? Že se to zrušilo, ten tender a bude se to vypisovat znova. Protože, no to právě z toho pochopíte. Takže
když si vezmeme jako ze začátku vůbec jako od výroby, jo? To znamená, ten vodík se musí nějak získat, musí se nějak vyrobit, protože běžně se jako na naší planetě vlastně v čistém stavu nevyskytuje, a to je důležité to slovo v čistém stavu, to znamená jako, že čistě HO2, teda H2, a to znamená, že se musí vyrobit. A ta výroba je vlastně první jako problém, který jako ten vodík má, protože ta výroba je dneska jako strašně neefektivní a v podstatě k tomu, aby se ten vodík vyrobil, tak se spotřebuje až 60% energie, kolik je ty energie v tom vodíku, jo. Což asi začneme chápat jako první problém, který ten vodík má, protože vy vlastně na to, abyste ho vyrobili, tak potřebujete spotřebovat strašnou spoustu energie, aby se vůbec vyrobil. Existují jako tři takový základní způsoby, jak ten vodík vyrábět. Ta jedna se jmenuje šedá, modrá a zelená. A problém je, že ta šedá, to je úplný peklo, to je vlastně čistě vlastně z fosilních paliv se vyrábí ten vodík, takže je to strašně jako neekologická cesta, kde je přitom vlastně výsledek toho je, že se vypouští jako CO2 do atmosféry. Takže v podstatě jakoby, pokud bychom se bavili o tom, že chceme vodíkový auta, aby jsme nedělali bordel v atmosféře, aby vlastně nebylo víc toho CO2, tak to jenom jako přesuneme to CO2 vlastně někam jinam, což jako úplně to neřeší. Takže jakoby z tohohle pohledu je vlastně jediná možnost, jak ten vodík vyrábět, jako logická, nebo jakoby co dává smysl, tak je ten zelený. Že oba, ten šedivej, ten modrý, nejsou ekologický a nejsou ani ekonomický moc. A ten zelený vlastně je o tom, že ten se vyrábí vlastně z těch obnovitelných zdrojů. To znamená fotovoltaika, vítr a podobně. Z tohohle pohledu ta myšlenka je taková, že nesvítí nám furt světlo, že jo, jako sluníčko, nefouká furt vítr, takže ten vodík by mohl být jako dobrá vlastně taková jakože baterka, jo, třeba jedna z těch možností, protože speciálně v létě té energie máme strašně moc, protože že od toho je léto, že svítí hodně sluníčka, takže by bylo jakoby fajn vlastně si ten vodík jako vyrobit třeba na zimu, kdy to zase tolik nesvítí a vlastně zpracovávat, jo, takže takhle jakoby zhruba se s tím uvažuje. Problém ale je, že ten vodík je vlastně jako první prvek v Mendelejově soustavě prvků. To znamená, je to nejlehčí prvek vůbec ve vesmíru a to z něj dělá to, že je hrozně jako řídkej, hrozně lehkej. A proto on sice má v sobě jako uložený obrovský množství energie, ale na strašně velkým jako prostoru, že jo? Protože ten vodík, jako jak je lehkej, tak on se roztahuje a je to vlastně nejlehčí prvek a tím pádem jako vůči vlastně zeměkouli, která nemá tak velkou gravitaci jako slunce, který právě ten vodík díky svojí gravitaci jako udrží, že jo, aby neutek, tak země vlastně tady udrží jenom nějakých 0,14% vlastně toho vodíku, zbytek vlastně odletí do vesmíru, jo. A proto, aby se vlastně ten vodík jako dokázal nějak jako rozumně vlastně uskladovat a potom je přepravovat, tak se musí stlačit, jo. A musí se stlačit jako na obrovský tlaky, bavíme se prostě 600-700 barů, jo, prostě obrovský tlaky, jo. Jakým způsobem tlačím energii? Jo, potřebuji jako mít vlastně kompresor, který vlastně živím elektřinou a zkomprimuju to, jo. Takže opět jsme u toho, že je tady další vlastně věc, která sníží tu efektivitu toho celého ekosystému, protože musíme se bavit od vlastně začátku až po konec celého toho ekosystému, aby jsme viděli ty celkový ty parametry, jo. Takže my to jako stlačíme, že jo, pak to musíme přepravit na nějakou tu jako pumpu, na nějakou vlastně tu čerpací stanici, kde opět musí být vlastně obrovský tanky, tam to musím přečerpat zase s těma obrovskýma tlakama, takže zase elektrická energie. A pak to přečerpávám do auta, kde většinou se to děje tak, že z těch velkých tanků se to přečerpává do takových menších tanků, které už jsou určený k tomu, že to jde do toho auta. A tyhle ty tanky ale jsou většinou na jedno, dvě auta. To znamená, že je taková ten marketingový slogan, jo? Že vlastně ten vodík je jako stejný jako benzín a proto ho budete milovat, protože jednak má v sobě spoustu energie, jednak prostě za 5 minut natankujete, tak to vlastně absolutně není pravda, protože vy na takhle
i když by v ideálních podmínkách jste jako za těch 5 minut to jedno auto natankovali, tak ale druhý už vám může trvat jako 45 minut až hodinu, než se natankuje, než se jako natlakuje vlastně ta přečerpávací stanice a než se to tam vlastně pošle. A další věc, která je jako problém s tím vodíkem, je to, že on vlastně samozřejmě díky tomu, že jsou tam takové obrovské tlaky, tak víme, že plyny reagují vlastně, když se jakoby mění ta jejich konzistence, že jo, když se přečerpávají. Akorát, že vodík to má vlastně zajímavě v obráceně, že on místo toho, aby jako se schladil při tom jako přečerpávání, tak on se zahřejvá. A tím pádem, aby nedošlo prostě ke vznícení, protože vodík je taky zároveň vlastně nejhořlavější plyn, jako, taky, jako, který známe, tak jako nechcem, aby se úplně zapálil, že jo? Takže se musí ochlazovat. A ten mechanismus toho ochlazování vlastně velmi často v reálu po tom, co vlastně říkají ty lidi, co mají těch pár jako automobilů vlastně na ten vodík, tak se stane, že ono ta pistole vlastně může přimrznout jako k tomu autu a ty vlastně musíš čekat třeba 10 minut po natankování, než to jako odmrzne a ty to můžeš jako, tebe to dovolit vlastně odendat, odpojit a můžeš jako odjet. Jo. Takže to jsou prostě jako problém na problém, který se tam jako nabalujou. A potom vlastně to jde o to, že ty to musíš uložit do toho auta, do nějaký nádrže. A ta nádrž zase jako musí být certifikovaná vlastně na těch 700 barů až prostě neuvěřitelný tlaky, že jo. To znamená, musí být jako strašně kvalitní, musí mít revize, musí se vlastně po 8 letech, cca po 8 letech vyměnit, jo. Takže zase jakoby ty hejtři, ty elektromobility, kteří říkají, baterka nevydrží, prostě musíš ji vyměňovat, tak tady vlastně máš tank, který jako musíš vyměňovat jako 100%, jo, kvůli bezpečnosti a stojí skoro stejně jako ta baterka, jo. Prostě ten jako samozřejmě kvůli tomu, jak je vlastně kvalitní musí být, tak se musí měnit. A hlavně zabere poměrně velký místo v tom autě, že jo, protože vlastně, jako aby se tam vešla nějaká rozumná prostě velikost, jo. Takže to je jakoby s tímhle spojený. No a potom vůbec jako to nejvtipnější, což právě se vracím zpátky k tomu, co jsi říkal ty, Honzo, s tím hybridem, tak vlastně to nejvtipnější na tom je, že to auto prostě nejezdí na ten vodík, že jo. Nebo jakoby takhle, dobře, existují dva způsoby. Jeden je, že můžeš ten vodík jako pálit a tím pádem mít jako normální spalovák v podstatě, který místo toho, aby pálil vlastně benzín nebo naftu, tak pálí vlastně vodík. Vím, že to už jsme jako u úplný stupidity, teda, protože tam samozřejmě daleko větší ztráty, hlavně jako úplně to postrádá vlastně celou tu logiku toho, že by se přešlo na nějaký jiný pohon, který je daleko efektivnější, daleko ekologičtější a hlavně vlastně zachová se tím ten status quo toho, že musíš chodit na servisy, že musíš vlastně jako se starat o ty, že se tam něco točí a tak dál. Takže tohle úplně zahodíme, to prostě už se vůbec nevyvíjí, ale ta druhá věc je, že vlastně se v podstatě dělá obrácená věc, jak se ten vodík získává. To znamená, že se začne dělat to, že z toho vodíku se začne vyrábět elektřina. Jo? No, jenomže vlastně ta elektřina se nemůže vyrábět, nebo nestíhá se vyrábět v tom autě takovou rychlostí, aby ty si pokryl vlastně 100% potřeb toho auta. To znamená třeba jako energii dodanou pro rozjezd nebo pro nějakou cestu do nějakého kopce velkého a tak dál. Takže jak to vyřešit? No tak nejjednodušší způsob, jak to vyřešit, je to, že tam dáš nějaký buffer, která je vlastně nějaká baterka, že jo, a máš elektromotor vlastně, který vlastně to celý pohání. No a teď samozřejmě jako velká otázka, který ve vědě se říká Okamova břitva, nebylo by náhodou jednodušší, než řešit celý tenhle ten jako šílený prostě systém, který jsem vám teď popsal, který má jako jeden problém za druhým, tak nebylo by jako lepší a jednodušší ve finále jako tu baterku trošku zvětšit, jako celý to dělat s elektřinou, která vlastně elektřina má v celém tom svém řetězci, má nějakých jako 10% ztráty. Dobře, i kdybychom vzali prostě maximum třeba 20%, a to už je teda jako opravdu maximum, kdybychom to vzali od výroby až prostě po ty kola toho elektromotoru, tak místo toho tady máme ten vodík, který vlastně takhle v celém tom řetězci má ztráty asi 80%, jo, takže ve finále vlastně ono se to tváří, jakože on má v sobě spoustu energie, ale on taky strašnou spoustu ty energie vlastně po cestě ztratí. Jo. Ale zase, abych nebyl úplně jako úplně negativní vůči tomu vodíku, tak já na tenhle ten
pořad jsem se jako speciálně na to připravil a nastudoval jsem si opravdu, jaký jsou ty novinky. A zjistil jsem, že je jako spousta startupů, který se snaží tyhle ty všechny věci, nebo většinu těch věcí, co jsme si řekli, tak eliminovat. Takže máme tady startupy, který se zabývají tím jako zjednodušit výrobu, protože právě ta malá efektivita při té výrobě je dělaná tím, že vlastně oni, jak jsou tam ty elektrody a začne se to vyrábět, tak se začnou dělat bublinky a ty samozřejmě bublinky se drží na těch elektrodách a tím pádem vlastně jako zabraňují tomu, aby ten další, vlastně ta další voda se tam dostala, aby se z toho mohl dělat ten vodík a tím se snižuje vlastně ta efektivita. Takže jeden ten startup vlastně vymyslel to, že nějakou takovou jako speciální houbu, která by tam byla, která vlastně zamezuje tomu, aby ty bublinky vlastně se tam vytvářely a ty se vytváří jako na druhé straně třeba těch elektrod. Pak jiný startup, teďkon zase úplná novinka, přišli na to nějaký jako směsice hliníku a nějakýho, myslím, že od Gália nebo něčeho takového, nějakého dalšího prvku, takže když se to hodí do normální vody, která je v pokojové teplotě, tak se ten vodík začne tam vytvářet jako sám vlastně jenom s tou reakcí z toho hliníku. Ale samozřejmě jako nic není jako perpetuum mobile, takže jako ten hliník se tam jako po čase asi musí nějak z toho ztratit a tohle. Jo, takže se to musí nějak obnovovat. Každopádně všechny tyhle ty věci, co říkám, tak jsou samozřejmě prototypy, jo, v nějakých laboratorních podmínkách. Takže vypadá to teďko jako zajímavě, ale v podstatě většina těch startupů jako říká, my třeba dokážeme jako 10x mít víc energie prostě než třeba liontové baterky. Ale problém je, že bavíme se o tom jako v dnešní době ty liontové baterky a tyhle ty startupy těm bude trvat minimálně 5 let, že jo, než to dodají do nějakého jako použitelného stavu a za tu dobu už ty liontové baterky budou zase někde úplně jinde, že jo, s tou kapacitou. No a potom, co mě zaujalo nejvíc, tak je nějaká německý startup, který vytváří nějakou power paste, která vlastně by měla být schopná jako do sebe přes nějaký, myslím, že hořčík tam je v tom s vodou a do toho vlastně se má pumpovat vlastně ten vodík. Akorát, že takže to vypadá jako super v tom, že eliminuješ ten problém s tím, že by si měl nějaký tanky, že by si měl nějaký jako transportní problémy s tím vodíkem, že tam máš v podstatě v nádrži máš pastu, jako, kterou tam dáš a tím pádem tam nemusíš mít ty obrovský nádrže a tohle. A jenomže vlastně ten vodík tam dostáváš při 350 stupních, takže zase energie na toto tam dostat. A ve finále právě to má jako ztráty potom taky nějaké 40%. Takže oni na začátku zase říkají, máme 10x víc energie než prostě liontové baterky, ale na konci toho videa říkají, no ale máme teda 40% ztráty, takže vlastně jako 10x víc energie tam sice mají, ale využijou z ní jenom 60%. Takže jo, a to už jsme vlastně na 60% z těch současných lionek, takže než oni to dodělají do produkce, tak vlastně jsme na stejný jako ty lionky. A pořád jsme prostě furt dokola v tom, že proč prostě to dělat takhle strašně složitě, když vlastně to můžeš udělat jednodušejc a skoro člověku jako na furt naskakuje jako trošku taková jako konspirační teorie, že jako jednoznačně jediná věc, co ten vodík vlastně má jakoby výhodu, tak je to, že si ho lidi neudělají doma, že jo. Oproti elektřině, kde si koupíš dneska, jako už dneska za pár korun v uvozovkách si koupíš panely a můžeš být totálně nezávislý na čemkoliv. Prostě na státu, válce, prostě co, na čemkoliv a prostě sám, i když se stane cokoliv, tak ty prostě máš elektřinu, budeš mít, můžeš jezdit a budeš prostě totálně free. Oproti tomu, když budeme mít, jako kdyby lidstvo přešlo na ten vodík, tak to takováhle sranda úplně není. Takže to byl takový úvod za mě. Teď teda se o tom pojďme pobavit. Okay. Já možná na prvním místě bych chtěl říct, že existuje taková jako legenda o vodíkovém autu vlastně, jo. Protože to se jako pořád řeší, lidi o tom jako vedou ty spory. Já několikrát jsem se hádal taky s kamarádama v hospodě o vodíku, ale ono jako vlastně žádný neexistuje, jo? Nebo v reálné divočině, já vím, že nějaký jsou, ale v reálné divočině já už dneska běžně potkám Teslu, jsem tam nějaký Porsche, jsem tam prostě, já nevím co, nějakého elektrického Audi, Renaulta, Škodovku. Audi. Prostě to vidíš, jo? Zrovna ty Enyaqy, zrovna tady v ulici parkují dva. V Prostějově, rozumíš. Ale vodík, zaprvé, možná to teda nepoznám, v tom terénu, ale já jsem slyšel snad jenom o Toyotě Mirai, je to tak, ale jinak vlastně
Jako jsou, vyrábí jsou, to? Jsou slovy dva. Takže jako to někdo vyrábí. V současné chvíli jsou slovy dva elektromobily, teda dva vodíkomobily a je to přesně Toyota Mirai a pak je to Hyundai Nexo. Jsou to jediný dvě společnosti, jsou to oba Asiati. A pozor, evropská značka, teďkon 2025 by měla být BMW, který si udělalo deal vlastně s Toyotou a chtějí využívat vlastně jejich technologie a protože Zipse je vlastně ten současný šéf Bavoráku, tak ten je do toho úplně zblázněný a ten prostě jako říká, že spolíhat jenom na elektriku, že na to Evropa doplatí a že prostě to nemůže být jenom jeden pohon a že musí být nějaká jako alternativa. A takže jako BMW se opravdu regulérně rozhodlo, že do toho jako brutálně šlapou a obávám se, že to bude jejich konec. Jako jo. Protože jako upřímně řečeno, dneska, když vidíš, jak se neuvěřitelně rozjíždějí ty prodeje těch elektromobilů a například v UK vlastně Shell měl, myslím, že 9 vlastně stanic, a, nebo dokonce 12, už jich teď má 9 a oznámil, že do konce roku, a teď nevím, jestli tohodle nebo příštího, vlastně všechny zavře, protože prostě jako absolutně není, jako, není odbyt, že jo. A hlavně ho to stojí jako neuvěřitelný prachy, jo. Dobře, tak pojďme to udělat trošku jinak, jo. Já teď teda budu dělat jako ďáblova advokáta. Čekal jsem, kdo se ujme. A asi by někdo měl, že? A jako argumentovat tím, že teď něco není na trhu, je přece hloupost. A v Tech Guys je to jako dvojnásobná hloupost, jo? Protože před, já nevím, 15-20 lety úplně stejným způsobem jsme mohli argumentovat proti elektroautům. Jo, to, že jako dneska nějakou technologii nemáme, neznamená, že ji nemůžeme za 10, 20 nebo jakoukoliv jinou dobu nemít. Jako logická otázka, která mě první napadá, když říkáš to, co říkáš a nespochybnuju to, je, proč teda někdo vymyslel vodíkový auto? Tam přece jako musí být nějaký benefit, jinak by to jako nikdo nedělal. No tak je tam ten status zachování toho statusu quo. Musíš mít vlastně jako benzínky. Jo, což odpovídám zároveň i na tu tvoji vlastně jakoby ne otázku, ale spíš jakoby na to, jak ty říkáš, že my jako TechGuys bychom měli říkat, že to neznamená, že to nemůže být v budoucnu, jo. Tak ten problém je, že elektřinu má doma úplně každý. Někdo dokonce i na chatě, jo. No, vodíkovou stanici. Elektřinu má každý doma, ale drtivá většina z nás ji od někoho kupuje. Nemáme ji vlastní, máme ji čím dál tím dražší a rozhodně ji nemáme na zbyt. Jako. Dobře, ale vzhledem k tomu, když máš takovouhle neefektivitu výroby toho vodíku a k drtivý většině operací ty výroby toho vodíku potřeš elektřinu, tak dneska si asi dokážeš představit, jako kolik samozřejmě to propíše do ceny toho paliva. Co se propíše do ceny toho paliva, že jo? Jo? Ale to, co jsem tím chtěl říct, je to, že ty vlastně, je to trošku ta slepice a vejce, jo? Že ty vlastně na to, aby si mohl mít jako funkční prostě síť pro ty vodíkový auta, tak musíš mít postavený ty stanice, který jako stojí strašný bambiliony, jako je postavit, že jo, ale ty nemáš ty auta, že jo, takže těm firmám se do toho nechce, protože drtivá většina automobilek z toho vystoupila, v podstatě se tady bavíme o tom, že dneska jsou to dvě, bavíme se, že možná teda to budou tři, ale to je decid. A všechny ostatní firmy, všechny ostatní automobilky řekly, že to nedává smysl a vlastně odepsali ten vývoj. Takže no, kdyby jako si byl jako businessman. Toyota je ještě pořád největší automobilka na světě. No, ale člověče, obávám se, že příští rok už nebude. Jako tenhle rok už no, začíná je jedno, padat. Ale pořád je to jako smysluplný hráč na tom trhu, že? A úplně stejně bych mohl argumentovat, že před 10 lety těch hráčů, co prostě vsázeli na elektroauta, bylo taky jako takhle. A jako po 10 letech je všechno jiné. Proč někdo teda tady vymýšlí vodíkový auto, pokud to jako vůbec nedává smysl? Problém je, že už kolem toho vznikla úplně celá lobby a oni normálně dostali zadání, že to je
prostě blbý, ale že to nemůže být takhle jako špatně pro ten vodík. Jo. Což samozřejmě se nikde nedostane ven. Ty vodíkové auta jsou pro mě takový jako vzducholodě letectví. Tady si pod sebou povezeš prostě nádrž nejhořlavější věci na světě. Byl nějaký pokusy v Americe, že jo, tu raketu, která má míst vlastně ty astronauty na ten měsíc. Za 10-20 minut tam byla prostě jako louže pod tím. To znamená prostě konec jako pro ten vodík jako v této oblasti. A o to víc mě překvapuje, že právě jako vzniká poměrně dost třeba investičních příležitostí, jako jsou ty fondy. Vodík je Ethereum, tak to si budu pamatovat.